Já jednoznačně jo. Jako očkovat. Čím dřív, tím líp. Já byla z začátku trošku jakoby na té druhé straně barikády, tady v tom, ale teď, když vidím, že není jiný východisko, tak... A do té doby rouškovat, a pak očkovat. Základ. Ano. Hned, jak to půjde. To bylo tak, že Verča dostala telefon a říká, zvu nás do Krauze. Tak jo? Ne, bylo tak jo, kdo bude hlídat. Jo, kdo bude hlídat. No. To nejde. No, tak to máme poprvé dneska zhlídání. Poprvé jsme venku spolu, jako takhle. Takže já jsem strašně nervózní. Ne, ani tady kvůli teda panu Krauzovi, když samozřejmě to taky, ale... jsme takhle venku po dlouhé době spolu, že? Jo, no. No. Že máme doma miminko a babičku, tak uvidíme, kdo bude plakat víc. Já tím, že jsem tady vlastně po třetí, tak dost doufám, že to... Já předpokládám, tak odkud jste přijeli? Dost doufám, že to bude jako směřovanýho na bisy, i když teď z těch odpovědí možná... Vůbec netuším, na co se nás může ptát. Asi zřejmě předpokládám, že jsme tady kvůli kukačkám, tak nějak, že, což je teď docela fenomén, a kvůli našemu synovi, to je taky fenomén. No, proč jsi nás pozval? Protože to dostal od dramaturku. No. Já ještě ne, nebo nějak ne. My jsme rádi, že jsme taky, máme zase pocit, že jsme jako jak lidi za normálně jako před covidem, že tak jako člověk jde prostě ven někam a vidí jiný lidi, to je hrozně jako hezký. To je pravda. Takže jo, tak, ale jako, nevím, já si myslím, že to tak jako vyplyne všechno. Jako nejsme nervózní asi, jako, ale většinou je jako hodně lidí jako bývá nervózní z toho, co jak bude, ale vlastně myslím, že jako, na nás nemají co vytáhnout. Jako tady není o čem se bavit, takže my v podstatě jako jsme v pohodě. To uvidíš ty, jo. To je odcházet z pocitem, že prdeli. Děkujeme.